Krásné počasí, bohatý kulturní program i oficiální zprovoznění nového tubusu výtahu, protipožárního systému a nové páteřní sítě pro provoz informačních technologií. Taková byla akce s názvem Merenda na Běřičce, kterou pro seniory připravilo vedení domova. Vážení přátelé, vážení hosté, dovolte mi, abych vám oznámila, že se naše stavba, naše velká investice, která nás tady provázela po celý rok, že se nachyluje ke konci a že doufujeme, že nastane tedy už ten kýžený klid, po kterém všichni toužíte. Rozhodně vás chci ujistit, že to není úplně poslední akce, možná to zase budete mít nepořádek, ale vždycky s jedním cílem, zlepšovat podmínky pro váš život, tak aby se vám tady dobře žilo a pro zaměstnance, aby se jim tu dobře pracovalo, aby se chodili rádi a abyste tady společně vytvářeli společenství, kde je dobře pobývat. Vše se neslo v prvorepublikovém stylu. Taneční vystoupení, včetně prvorepublikových kostýmů, si připravili dokonce zaměstnankyně domova u Běřičky. Nejen tanec, ale i zpěv zpříjemnil seniorům celé páteční odpoledne. Každý večer pana Kolíza, ruku se z okem vodí, srdce vás znamená. Senioři si merendu užívali, zpívali a někteří se dokonce odvážně pustili i do tance.